Yes, zdravím všechny gangstery a gangsterky, vítejte u prvního, řekl bych, pilotního dílu GTA San Andreas, yes. Takže tohle to bude taková malá ochutnávka, jenom toho, jak by to možná mohlo vypadat, pokud byste si tohleto GTAčko přáli, abych točil. Wow, sám nevím. Grove Street, yeah. At least it was before I fucked everything. Vy jste mi psali, že vás zajímá, jak já se poperu s tím komentářem a s tím hraním. Mě samotného to zajímá. Yes. Lepší na tyhle hrátky byla mountain bike, nebo jak to, horský kolo. A k tomu my dospějeme časem, až budeme mít i lepší cycling skill. Jeď. Počkejte. Dobře, já. Dobrý, takže co dneska? Já si myslím, že jako pro první den, bychom si mohli vystačit s tou první, možná s tou druhou misí. To jsou takový ty začátky. A jo, necháme teď CJ podívat se domů. Necháme ho připomenout si historii. Tak pojď, řekni něco. Je PlayStation, že bych si zahrál PlayStation. Ne, mami. Kam jsi šla? Kde je moje matka? Nesaju kouř do plic a nechám ho tam stát. Když dostane se do mozku, začne si se mnou hrát. Slyším ty šílený stavy. Dobrý, jedeme dál. Já to vypnu. Povozíme se chvilku tady v tom pohřebáckém autě, i když vlastně ne, my první věc, ve který se, nebo na kterými se povozíme, tak to bude to kolo, Sweet and Candle. A v tom, tady v té misi je velmi, velmi nepříjemný to růžový auto, který nás bude honit, jako. Abyste to chápali, já vlastně už, co se týče mojí historie a GTA, mojí společné historie s GTA, no to jsou přesně oni, balasáci. Sakra, vybuchlo auto v překladu. moje společná historie, nebo moje historie z GTA, herní historie a GTA, tak já už jsem to několikrát hrál. Několikrát jsem to uhrál, nebo jak to říct, jakoby otočil. Musím to říkat takhle. A to jak na PCčku, tak i na PlayStationu, tam to teda bylo taky, ale už nás báj! Oni prostě, je to v té hře takhle naprogramovaný, aby prostě, i když jim ujíždím, a oni budou křiče mluvit, tak aby mě jakoby doháněli, jo. Ale doháněj mě k šílenství, jo. Jsem too far. Jo, to nemůžu, já radši nemůžu zpívat, já radši nebudu s muzikou tady v té hře dělat vůbec nic, protože... Jaaaaj, kde jsem? Protože, představte si, že já vlastně už tohleto natáčím, jak jsem říkal, po několikátý. Jednou poprvé, když jsem to natáčel, tak to nebylo moc dobrý, protože se to nějak trhalo z nějakého důvodu. On Fraps mi hodně snižuje FPSka tady při tomhle hraní. A po druhý se to nepovedlo z jednoho taky prostého důvodu. YouTube mi napsalo, že se obsah shoduje s obsahem třetích stran, jako. Nechápu. Já prostě tomu nerozumím, myslím si, že to usoudil podle té muziky, která hraje v těch autech, takže proto jsem to radši vypnul. Proto jsem se rozhodl, že radši nebudu ani zpívat, kdyby náhodou zpíval tak dobře, aby se to mohlo shodovat s obsahem třetích stran, že jo, samozřejmě. jo. Tyjo, já jsem na to fakt zvědavej, hele. Jo. Nasekoč na to kolo a jeď, nebo ti ujedou. Tvoje gangsta brothers. Uhni kolo, kdo tady jakhle zaparkoval kolo, tyjo. Hej, move it, CJ, lebo to nedáš. Jeď, hop. Šlapej, bude ti šlapat na paty. Zase tady v té části, to růžový auto zase mi bude šlapat na paty, už mě zase bude dohánět. A i když se budu snažit mu ujet, tak prostě to nepůjde. Nebo ne? Jeď, CJ, move it.
Ne, hele, dobrý. Oh. Come on, CJ, you can't keep up with the fat man. Yes. Tak jo, první mise, to je ta nejjednodušší možná prej, ale stejně to růžový auto mi tady vždycky dělalo problémy. Teď jak dá tu ruku. Yes. Výborně, takže máme první věc za sebou. Ono se... So when you leaving, Carl? Yeah. I ain't sure. Thought I might stay. Tak jo. Co se týče komentáře, tak ten komentář je hodně jiný a já si musím dávat na hodně věcí bacha, protože jsem si samozřejmě vědomý i toho, že mě nesledujou jenom dospělí, ale i děti, takže ne všechno se bude dát asi překládat. To si myslím, že je vám naprosto jasný. Nebo jestli i tohle to, že by jim jako mohlo vadit, tady ta jako v uvozovkách hudba, to snad asi ne. Tak je CJ, upgrade ty od Bicycle Skill, jo! Ještě na zadní jsi to mohl dát. Počkej, na zadní, počkej, to by bylo... Ne, ono to, nevím jak, počkej, jak ono to... Jak by mohl jezdit na zadním? Jo, počkej, já vlastně musím skočit, já už vím. No, jenže teď ještě jsem na to, malej pán, na to, abych udělal... Abych se otočil a jel hned, tak jo, k tomu časem dospějem, pojďme, uděláme, zvládneme ještě, hele, jak nám to hezky naskočilo, zvládneme ještě tu jednu misi, zvládneme ještě tu jednu misi, ta mám pocit bude s Riderem, že jo, takže my si to uložíme teďkon, protože to je jediný, co v tuhle chvíli můžeme udělat, jo, tady ty začátky, ty jsou prostě pěkný. Začátky jsou pěkný, hele, ale ona ta naleštěná podlaha je i tady, tyjo. Jako vývojáři leštili, hodně leštili. Tak, jak si můžete všimnout, tak my tady máme opravdu jeden save, to je vlastně to předchozí, co jsem točil, co vy jste neviděli, protože to vydat asi nemůžu. No a pojďme na tu druhou misi, Go and see Rider. Aha, tak ještě si předtím zvedeme telefon. A co jsem říkal, vlastně, že už jsem to několikrát hrál, tak na druhou je to na jednu stranu. Je to na jednu stranu trošku takový. Jak to říct, jakoby. Vím, co mě prostě čeká. A vím, že tam byly některé mise, které fakt teda stojí za to. Jo, a tady už se setkáme. Hey, what you want? Yeah, homie, yeah, it's good to see you. Family, tak jo. Rider a jeho vyhulená hlava. Pojďme. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that Vidíme, jak se bude teďkon, jak pojede pěkně to auto. Občas mi to lagne, tyho mrška jedna. A mám pocit, že to je i teď, no, ale to je prostě, to se nedá nic dělat, no. Tak jo. Další věc, kterou tady máme, tak to je kadeřnictví, přesně tak. Když se pojďme ostříhat. Thanks, homie. Uděláme nějakej sestřih, gangsterskej sestřih. Nějakou brokolici na hlavě mi vytvoř. Tyjo, to, hele, ta za mnou, tamhle na té zdi, je vy to nevidíte, jak vám to ukazuju. Hele, my si uděláme nějaký afro, pojď, space view, tak kaž. Jo, super, dobrá brokola. Space bike. Tamhle na té zdi, jak vysej, tak to jsem jeden z nich. Tak, ještě kdybych byl zelený, tak jsem fakt jak brokolice. Jo, budu ho pozdravovat, no. Co říkal? Nevím, to je jedno. You know some, I take it back. No, i Rider se tomu směje. Vypadá to fakt vtipně. No, jsem zdravý, tady ten díl vám tam asi aplaudnu, mám tam hodím ještě dneska, abychom věděli, co vy na to. Jak se k tomu postavíte, jak se vám to bude líbit. Jsem trošku naštvaný z toho, co píše YouTube, prostě, že se ten obsah shoduje s obsahem třetích stran, to je prostě podle mýho blbost, jako. Oni tam slyšeli tu hudbu, nevím podle čeho to usoudili, absolutně nechápu. No, ale pojďme na pizzu, dáme si nějaký salátek. Pěkný, dobrý salátek. Hey, what do you want?
What would you like, sir? Já bych chtěl nějaký salám. Salát. Hele, s uherákem, salát s uherákem, tak jo, dáme si salát s uherákem. Děkuju. Jo, Ryder bude šílet teďkon chvilku, to je to trubka. Rozumíte, on jde přepadnout bar, kde ho znají. Jo, tohle to nepochopím. Give us the money! Dej mi money! Not this again! It ain't me, fool! No one else is that small. Ani se mu nedivím tomu chudákovi za tu přepášku, že na nás vytáhne brokovnice. Let's get up out of here. Jo, zbázil, ne? Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh shit, run! Ten taky, ten je asi jako já v Minecraftu. Stůj, nebo se netrefím. Ne, náhodou, myslím, že... Hele, jo jo, drive Ryder home. Tak, zavezeme Rydera domů, zaparkujeme autíčko. Jo, to jsem minul, ale... To jsem minul. A... Jo, to jsem zase minul. Já vím. Zaparkujeme auto a asi to dneska ukončíme, protože je to, jak jsem říkal, je to pilotní díl, je to taková ochutnávka jenom z toho. Když už jsem trošku znuděný trochu těma začátkama, protože ten, říkám, ten začátek už hraju asi po třetí. Jo, takže už jako... Během tady té doby, že jo, jenom. Tak počkej, zaparkujeme mu to. Musím se pojádat dozadu. Jo. OK. Jsme doma. Welcome home. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Dej mi nějaký later, respekt. Homie. Tak jo, jinak teda nevím, jak to budu hrát, protože, nebo jak to budu hrát, budu to hrát normálně, ale abyste věděli. Hej, já nejsem agresivní člověk, ale tohleto. Tyjo, to je moc, to je moc, to je masakr, to je prostě masírka. A... Někdo mi ukradl kolo. Měl jsem se ho zaparkovat do garáže. Tak bychom si to mohli uložit, anebo kolik máme natočeno? Máme natočeno asi chvilku zatím jenom, že? Ale já jsem řekl, že to bude ochutnávka. Já jsem řekl, že to bude jenom ochutnávka. Příští díly to bychom si, že jo, vydali. Hej, pojď. Co děláš, frajera? Co děláš, frajera? Kreješ se, pojď. MMA. Oh. Dej mi money. Is this for me? Yeah, is this for me? Počkejte, jestli to uložíme. My si to savneme. A ne, já jsem řekl, že to bude všechno dneska. Sakra, já bych hrál, ale nevím, jak vás to bude bavit, jak vás to bude zajímat. Big Smoke, safe, yes, OK. Takže, mějte se moc krásně a příště tady s tou brokolicí rouposaurácká se uvidíme, jestli budete ovšem vy chtít. Takže jo. Ahoj!